Dobrý den, my jsme ze základní školy Ivana Olbrachta tady v Semilech, jsme z devátého ročníku a všichni společně jsme vlastně pracovali na příběhu pana Alojze Melecha. Já se jmenuji Káťa. Já se jmenuji Šimon. Já jsem Jakub. A já jsem Tereza. Tak tedy. 8.8. roku 1930 se chalupě číslo 74 narodil náš pamětník Alois Melech. Už od dětství tu se svou rodinou vyrůstal, která tento dům vlastní již po třetí generaci. A jak tento příběh začal? Ještě když byl dědeček Alojze Melecha mladý, vyhlédnul si tuto chalupu, která však záhy skořila, ale toho neodradilo o to, aby ji koupil a znovu opravil. Pan Melech doopravdy měl těžký život, stejně jako jeho otec. Za druhé světové války přišli nacisté a jelikož měli statek, tak museli odevzdávat dodávky. Jelikož toto nestíhali, tak jeho tatínek byl na 2 měsíce zavřen ve vězení. Další zvrat v Alojzově životě byl tehdy, když byl na vojně a jeho tatínka opět zavřeli. Zavřeli ho za obdržení dopisu, který dostal od Josefa Zemana a ten byl zavřen, Alojzův otec byl zavřen na 6 let za vyzvědavství. O pár let později, když se vrátil, zemřel, když ho udupali koně. Alois Melech, když pracoval v Tofě, ani jeho rodina se nechtěli přát do strany. A proto jim zabavili polovinu jeho majetku a jeho chalupy. Ani v práci to neměl jednoduché, protože mu dávali velmi malý plat a postavili ho na velmi nízké funkce, když byl velice vzručný a šikovný a všichni ho tam měli rádi. A s jeho ženou, kterou poznal, když hrál v kapele, napsali do Rudého práva a štěstí se na ně opravdu usmálo, protože Rudé právo je vyslyšelo a oni dostali milost a mohl pracovat dál v Tofě a dostali milost přímo z prezidentské kanceláře. Teď už je pan Melech v důchodu a nastatku žije dodnes. Díky našemu pátrání se také dozvěděl spoustu zajímavých věcí, které předtím nevěděl. Jako například to, za co mu tatínka zavřeli a také například to, že měl být propuštěn na amnestii, kterou v té době udělal prezident Zápotocký. Ve Valdicích ale popletl záznamy a ve vězení byl o rok a půl díl, než měl být. Tak za náma už tady vidíte fotky, které jsme našli v archivu Semily. Jsou to vlastně spisy ze soudu, trestní spisy a tak dále otce pana Melecha. A my vám děkujeme za pozornost. Hlavně děkujeme organizaci Pozdolu panovi Melechovi za to, že nám sdělil svůj jistě srdcervoucí příběh, který nás opravdu překvapil. A také vám divákům, paní učitelce Bělkové, a Anešce a Ivo Navrátilovi za poskytnutí dokumentů a následné pomoci s programem.